Jo, hoši, ale tady taky má oči, ne? Má oči jak jelen. No ty vole, jak dva jeleni ti říkám. Tak to není o nutkání je s váma? Já jsem se tam nestavoval ani. Co sejmeší? Jestli vole. Jestli v kuse, upečni si. No. Prosím tě. Už dva kamarový 34, vole. Buď to vrchu, tak tam vylez, ne? Nemám rád takovýhle zvířata. No oni tebe taky ne. Bubu, nebo... Ne to, posaď to něčím, vole, mu nechci šát na prdel, vole. Ty vole. Ne takhle, to jí zase přemeteš, jo. No tam má totiž letý. Čumaní, vole, to je jak nějaký pták malý, vole. Hm? Ten kolibřík, vole. Áďo, kde chceš? Rafa byl tam. Ale pojď, zkus to zapojit. Jo, to barví, člověče. Tak, máme firma na to. A já jsem zase dělal. Ty hladím kouče? Mhm. Tam ten byl určitě takový, že to nezastav nikdo, vole. To není tresen, že jo, vole. Je to piče, že to... Není v boudě? Nespí, vole. Protože, vole. Pěkný, ne? Já nevím, kdo to je. To je ne. Číseš, vole. Čí to je? Já už jsi viděl? To si spí? Spí, vole, a tak jak si dal, vole.